Dřív než vám začneme zasvěcovat do tajů freestylu jako takovýho, je potřeba se na takovej trénink taky pořádně obléct. Nejdůležitější věc je dlouhý neoprén. Jelikož při freestylu po skutru různě lezeme a chytáme se ho, je ochrana jak našich spodních, tak i horních končetin proti poškrábání nebo otučení naprosto nutná. Prosím vás, zapomeňte na svůj potápěcký neoprén, který vám visí ve skříni. Poslední věc, kterou chcete, je vypadat jako nepohyblivý tučňák na vodním skútru. Na světě jsou firmy třeba jako Slippery, která vyrábí neoprény speciálně pro užití na vodním skútru, v kterých nestrácíte přirozenou hybnost těla, která je při jízdě tak strašně důležitá. Nesmíme zapomenout taky na rukavice. Bez nich ani rád. Další důležitá věc, vesta. Už jenom pro samotnou jízdu na vodním skútru naprostá nutnost. Ale není vesta jako vesta. Pro freestyle doporučujeme vestu s přeskama tady na boku, nikoli tady uprostřed. V tu chvíli, kdy budete mít vestu s přeskama uprostřed, za prvé, poškrábete si skútra, když budete zkoušet nějaký freestyleový parádičky, OK, to se dá zvládnout. Ale nedej bože, se narazíte na řídítka a můžete se nepříjemně zranit, nejli si vyrazit dech. Takže když vestu, přesky na boku a ne tady ve prostřed. Naprostá nutnost jsou pevné boty. Zapomeňte na neoprenové ponožky, tudy cesta nevede. Já například můžu vřele doporučit tyhle boty od Nike z kolekce ACG. Kdybyste je scháněli, jmenují se Soaker. Nejenom, že jsou vyrobeny z rychlostchnoucího materiálu, a tady mají odtokové kanálky na vodu, ale co mě na nich nejvíc baví, je pevná špička, takže už žádný ukopnutý palce. Jestliže se bojíte, že by vám skútr mohl při tréninku spadnout na hlavu, pak helma je samozřejmě nejideálnější způsob ochrany. Mezi freestylistama a freeriderama po světě převládají tyhle ty BMX helmy, ať už od Bellu, Jira nebo Proteku. Důvody jsou úplně zřejmé, jsou lehký a nesajou vodu.